Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Štíři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. No a my se spolu podíváme na to, co karty chtějí sdělit. To je takové pátrání. No, a centrem mi přijde, že je tady vlastně soudružná rodina. Máme tady císaře, královnu mečů a páže mincí, a tři
členy rodiny, manžel, manželka, dítě, nicméně každý ve zcela jiné energii, takže taková různorodá rodina. Přičemž dítě tu vyjasňuje záležitosti, matka vyživuje, dává citovou hodnotu a císař přináší peníze. A každý z nich to, co jakoby dělá, má nějaký svůj důsledek, má to nějaký výsledek spíš práce. To znamená, že dítě skutečně přináší hodně radosti a matka otevírá hodně vize a otec tady upevňuje vztah, partnerský vztah. Takže víceméně se tady poukazuje na takový mechanismus, funkční mechanismus, na funkční rodinu. A byť každý si jede svoje. Jo, že ten císař je vidět, že je zaměřený na něco, co ho naplňuje, baví. On vyloženě září tou barvou Esa Mincí. Královna, byť je na pohled studená a chladná a odtažitá, tak je naplněna láskou a je zaměřena na činy lásky. A to dítě, které vypadá, že má ruce založené v kapse, tak přesto dává věci hodně do pohybu. Jo? A přináší poměrně dost radosti. Já bych řekl, že to je vlastně krásný vhled. Jako co víc bychom si mohli skrát přát. Ale mě teď chodí se podívat na každou tu osobu tady zvlášť. Máme tady kartu bohatství pro páže mincí. Kartu takového spočinutí, meditace. A kartu znovu pro meditace. Takže skutečně, i když to dítě je zajištěné, i když to dítě se nehýbe, mi chodí říct, tak je příčinou jako změn, dynamických změn. A ze špalíčku to vychází hádky. Může být zdrojem hádek, které probíhají mezi matkou a otcem. Když se podíváme ještě na nějaké jednoduché poselství. Tvůj život se zbouřil pro tvé nejvyšší dobro. Takže ty hádky spíš budou ve smyslu nějaké kreativity. Že to není jako bezcílná hádka nebo něco, co by bylo nízkoenergetické. Nevím, jak to jinak říct. U té matky máme kartu klidu. Takového jako... já v téhle kartě vidím procházky po domovině. Pak tady máme zprávu, která může vyvolat nějaké napětí, rozruch. A pocit, že jsem na věci sama. Což ve mně vyvolává ještě jednu věc, že jsou tu osoby, které žijí sami a o takovém partnerovi jenom sní. Tak. Ze špalíčku touha. Aha, a jsme u toho, že na tu touží. Že na tu touží po někom takovém. No, tak co k tomu povědí karty? Neptej se a pracuj. No, což není moc utěšující. Pracovat by měl ten císař, že? A císař sedí, čte si, je zaujatý oblečením, krásou, je zaujatý jedinečností, orientální krásou. A je to o něm. Zloba. To je ten, který se zlobí. Možná se zlobí na touhu té ženy také. Že po něčem pořád touží, že chce pořád něco víc a on se přece snaží. Trošku tady je cítit v těch kartách ty dvě varianty. Že tady není partner a je tady partner a když tady je, co dělá. Takže
Jednak tady je cítit, že ten partner se může zlobit na touhy té ženy, které má, které jí nedokáže uspokojit, anebo je tu žena bez partnera a pak se zlobí na to, že tady takový ten partner není, anebo tam není takový partner těchto kvalit, jo, že vydělává peníze, že je spokojený, že má svůj směr a že se stará o vztah. Dobře, ale nevytáhli jsme mu kartičku ještě tady. Sny ti berou sílu. Což je zajímavé, protože o ty sny se tady stará ta žena. Takže tomu císaři tady není zapotřebí, aby vymýšlel nějaký sny. Jo, ta žena to zvládne sama, jemu to bere sílu. Dobře, to je nějaký vhled z těch karet. Podíváme se, co k tomu mají dodat karty Grožňanského mystéria. Dvojí smrt. Tak se na to podíváme do skript a já vám k tomu něco přečtu, jenom co to najdu. Mám to tady teď rozházený trošku. Tak, dvojí smrt. Zajímavé je, že dvojí smrt říká, že někteří šťastní lidé se v důsledku manipulace stali velmi zlými. A říká také, že je důležité všímat si rozdílností a jedinečností své osoby, aby jsme mohli ve vztazích zaujímat rovnoprávné postavení. Takže skutečně tady, jak jsem hovořil o té rozdílnosti, tak je důležité to akceptovat. Ještě mi chodí, protože to bylo o rodině, přečíst karmu rodiny. Pro změnu je třeba úrodné půdy. Nelze změnu vařit z vody, respektive na suchu, což může vyvolávat zlobu u toho císaře. Napětí a prokazování moci je vedlejším produktem duchovní nekázně celé rodiny. Odpovědnost za nestalé situace tak padá na hlavu celého klanu, nikoli v jednotlivce. Jakékoliv protivení osudu podobě odsuzování situaci přihušťuje a vede do ještě horších konotací. A chce se mi říct, toto je to, co byste si měli uvědomit, jakože to vám pomůže najít ten pozitivní náhled. Že to je vlastně odpovědnost každého, co tam v té rodině tvoří. No, ještě mi tady chodí jedna věc přečíst. Archetypální vhled zní. Postupně jsi se dostal do velikých finančních problémů. Dlužil si, kam se spodíval. Nečekaně však přišla nezištná pomoc od blízkého člověka. Jeho pomoc ti usnadnila odchod do zahraničí, což je zajímavé, protože tady hele, máme kartu osmičku holí, která představuje také zahraničí. Já jsem o tom zahraničí nemluvil, že mi nedávalo moc smysl ve vztahu k tomu dítěti. A nebo také k nezralosti finanční, protože páže mincí je učební lekce ohledně financí. Jeho pomoc ti usnadnila odchod do zahraničí, tiše se vzdálit od tíživé situace. Nebylo tvojí vinou, že ses do těch problémů dostal, někdo napálil tebe a ještě se hodně dlouho smál. Ty jsi ale nezjistil, že za tvůj pád mohl nejlepší kamarád, který před tebou hlavu klonil a na tvář tě líbal jako jidáš, když tě opět našel, pod zdáním náhody, přivítal si ho s otevřenou náručí. Wow. Takže by to chtělo mít ještě doširoka otevřené oči, abychom nepřivítali do svého života někoho, koho nechceme. A zisk pochopení je tady zkostnatílý člověk v systému, do kterého se narodí, to čem jsme mluvili, neumožní mu to překročit své hranice. Nepomůže ani silný otřes, který by ho za obvyklých okolností probudil. V nevědomosti ho udržuje rodinná karma. Nelze se zlobit na lidi, co se neprobouzí ze snů. Takže vy můžete mít dojem, že třeba partner potřebuje probudit, nebo dítě potřebuje probudit, nebo vy sami, že potřebujete probudit. Ale nemůžete se na sebe za to zlobit, protože celkově ta rodinná karma to celý takhle zatěžuje kamenem. Doporučení. Je třeba nastolit energii lišky, blamáže, odvést pozornost zcela někam jinam. Jedině tak lze se vymotat ze složitých vztahových struktur. Lest,
tajemství, držet jazyk za zuby, to je to, co je třeba teď dodržet. Cílem není však velká a rychlá změna, spíš jako pozvolné uvolnění se ze sevření nepřejících energií. A jako vhled do budoucnosti tady máte, vzít si, co ti náleží, nebude úplně snadné. Takže, štírci, budete se muset hodně snažit, abyste se dostali do toho stavu, o kterém jsem hovořil na začátku. Že když si vezmeme ty karty, které pověděly ten pěkný vhled, tak to je vlastně to, k čemu máte dojít. Ale vy to máte zapikaný a klíč jste k tomu teď dostali. A teď se ještě podíváme do andělu hvězdného Avalonu, co vám k tomu budou chtít povědět. Vidíme tenhle. Dofa Zahiel, náruč tvé matky obětí andělů. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. Pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat? Představ si na chvíli všechny své možnosti. Každou z nich si prociť. Pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. Tož mi přijde, že je docela dobré řešení na to, jak se vyrovnat s tím, co se děje. Přičemž tady ještě je to extra navíc. Drž jazyk za zuby. Jo, je to tvůj proces a jak se vy uvolníš ze sevření negativních energií pouze tím, že budeš chytrý jako liška, využiješ energii blamáže. Takhle vyjevily karty pro vás. Já myslím, že to sedne vašemu znamení, takže zdar přeju, ať se všechno vydaří, jak si přejete. Pa, pa. Thank you.